ním prali, tak dostal přes držku. No. To bylo rychlý, to ani nevšim, že je mrtvej. Naházíš ti? Nechte jí bejt. Jo, bude házet štít, víc. No. Když to nahrávám, tak to toho softcore nechci. Tak řekni, až to bude končit, a řeknu, mám to tam. Tam podráš nějakou muziku, ne? Jo. Máš kopíku? Jau, třeba čelisti. Skáče, vole. Máš kvapo? Co? Na diamant. Jo, já mám. Prosím. Nic. Mě vypadl. Jo, mě to mám prsten. Mě nic. No, tak aspoň někdo má radost. A já jsem zvyklý. Mě vypadl aspoň jeden čas, no mě vypadl k konci. Tak já jdu na prsten. Kde těšel? Ale počkej, jak bude zklamaný z toho z prstenu potom. Ne, to hodu, já už to hodu. Ne, nebude, on je jako celkem.